Soubor Cirkla Putyka se včera snažil netradičně upozornit na zavřené obchody, bary a kavárny. V rámci iniciativy Kulturu nezastavíš přišel s akcí Oživené výlohy. Právě v nich tak vystoupili herci, akrobati i hudebníci spjatí s tímto souborem nového cirkusu. A akci sledovala i kolegyně ze Showtimeu Míša Švarcová. Dobré ráno ti přeji. Dobré ráno. Kde všude tedy takto výlohy ožily? Tak lokality byly zvolené na Praze 1, konkrétně na Sedmovážném náměstí, Kožné ulici, Soukenické na Florenci. No a teď už je jisté, že akce se bude opakovat, a to příští čtvrtek, a organizátoři slibují, že těch lokalit bude tentokrát víc. A mimochodem, jaký byl tedy ten včerejší zájem a jak mohli kolem jdoucí umělce podpořit? Tak podpořit je mohli potleskem, protože umělci si už na něj odvykli, jak jsou divadla zavřená, ale samozřejmě mohli podpořit finančním příspěvkem. U každé výlohy byla malá kasička, kam lidé mohli dávat peníze. No a mohli podpořit i ten daný podnik, kde netradiční představení se konala, a to tím, že si nakoupili něco přes výdejní okénko. Tahle ta akce byla víceméně informována na sociálních sítích, nebyla tomu věnována žádná velká reklama. A řekla bych, že ale ta účast byla hojná, co jsem se mohla tak lidí ptát, tak spíš šli náhodně kolem, než že by mířili cíleně. No a ten happening, který trval přibližně 3 hodiny, si náramně užili. Čtvrteční akce měla sloužit ale zároveň i jako výzva pro umělce a taky všechny zavřené podniky. V čem přesně ta výzva spočívala? Tak organizátoři vyzývají herce, zpěváky, básníky, tanečníky, aby se nebáli, oslovili svůj oblíbený bar, restauraci a obsadili ty jejich výlohy. Ta výzva ale je i na tu druhou stranu, na ty podniky, aby neváhali, oslovili umělce, propůjčili jim své prostory, rozumějme opět vitríny nebo výlohy. Mimochodem, jak je známo, tak soubor Cirkla Putyka už stál za několika dalšími obdobnými akcemi a je poměrně aktivní v době této koronavirové krize. Které ty akce byly předchozí a které zaujaly publikum? Tak velmi úspěšný projekt byl Ústředna 78. Tam lidé se mohli telefonicky spojit se známou osobností a mluvit s ní přibližně 7 minut. Zároveň tenhle ten hovor byl audiovizuálně streamován na sociální sítě, takže se mohli zapojit i jiní lidé. No a další projekt, který určitě stojí za zmínění a který dokonce inspiroval Francii, tak bylo Výdejní okénko kultury, kde se odehrávala 5minutová představení, diváci seděli venku pod otevřeným nebem, byly dodržována všechna opatření, protože s umělci je dělila vzdálenost minimálně 2 metrů a vlastně to představení pozorovali skrz to výdejní okénko. Ale diváci se opravdu mají na co těšit, protože výdejními okénky a ani touto akcí ve výlohách obchodů a restaurací aktivity Cirkla Putyky nekončí. Tak co připravuje na ty nadcházející měsíce? Plánuje hodně, ale jeden za všechny asi ten nejaktuálnější, který by se mohl co nejrychleji zrealizovat, je, že kromě těch výloh chtějí oživit i obecní rozhlasy, takže zamíří do malých vesnic a obcí a vezmou sebou nějakou známou osobnost české kulturní scény. Taková ideální představa by byla, vezmeme si, že 7 hodin večer a teďka hlas známé herečky nebo herce promlouvá k obyvatelům skrz rozhlas a třeba vypráví pohádku na dobrou noc dětem. Myslím si, že to je rozhodně velké zpestření v této nelehké době. Poslední věc, protože soubor taky samozřejmě zkouší novou inscenaci, nečeká jenom na to, až se tedy skutečně zase ta scéna vrátí do běžného provozu. Co přesně zkouší a kdy to diváci uvidí? No kdy, to je taková otázka budoucna, ale když by to všechno dobře dopadlo, tak premiéra by měla být v červnu. Jedná se o představení Runners z režisérské dílny Víta Nezvala, který je dlouhodobě spojovaný se souborem La Putyka. A vlastně to představení je něco na pomezí pohybového divadla a moderního cirkusu. Příběh vypráví o 5 mladých lidech, kteří běží o čas. Vlastně snaží se najít nějaký cíl, smysl života v dnešní uspěchané době a hlavně být šťastný. Takže někomu stačí, že každý týden přelétá z jednoho kusu světa na druhý, někdo nemá čas založit rodinu, no a někomu jinému třeba stačí 4 hodiny spánku denně. Míšo, moc děkujeme za aktuality z kultury, budeme se těšit na nadcházející měsíce, co nám přinesou. Děkuji za pozvání.